S klientkami pracuji formou vizualizací. Jsou dvojího druhu. Buď to může být řízená vizualizace v rámci konzultace. To znamená, že nejdřív spolu probereme, co potřebujete, buď ze svého života už dát pryč, protože vám to neslouží, nebo naopak, co chcete nového přivítat ve svém životě. Prostě probereme vaši aktuální situaci. A potom můžeme rovnou pracovat na tom tématu formou takzvané řízené vizualizace. Provedu vás tím problémem nebo tím záměrem. A nebo je tady druhá možnost, a to je ta, že pro vás tu vizualizaci připravím ve formě audionahrávky, kterou vám potom pošlu formou MP3. A k tomu vám ještě nahraju takovéhle video, takového videoprůvodce, nebo spíš ještě k tomu přicházejí další a další informace a doporučení pro vás. Takže ty namluvím do takového zvláštního videa a to vám potom pošlu. Také používám intuitivní výklad karet, které také budou součástí toho balíčku, který pro vás připravím.